Takže já děkuji Pánu, že tady můžeme být. We thank the Lord to give us time Děkuji Pánu, že nám dal čas to share something about His Word, you know. sdílet se o věcech z jeho slova. I'm going to share with you today something about deliverance, you A know. dneska bych s vámi chtěl mluvit nebo sdílet se o věci vysvobození. Last time we were talking about healing, Minule jsme mluvili o uzdravení, healing through faith, o uzdravení skrze víru, healing by prayer, o uzdravení skrze modlitbu, healing by impartation, uzdravení předáním, healing by receiving word of wisdom from the Lord, uzdravení, kdy od Pána dostaneme slovo moudrosti and so on. a tak dále. So, if we want to know the truth, Takže pokud chceme znát pravdu, Jesus began his, let us say, healing ministry, tak Ježíš začal svoji, řekněme, službu uzdravení, his service, from the very beginning with healing. už od samého počátku právě, nebo celkově tu jeho službu začal už od samého počátku uzdravením. But if you want to go in the Bible and read through the Gospels, Když bychom Bibli četli evangelia, you can see always that there we had healing, tak vždycky bylo uzdravení at the same time a ve stejnou chvíli what we call it casting out demons. bylo vymítání démonů. So deliverance means Takže vysvobození znamená, nebo vysvobozování somebody znamená, who is influenced by demonic power kdy je někdo ovlivněn zlou mocí or possessed nebo posedlý. by a demon. Posedlý démonem You could be set free. a takový člověk může být osvobozen. The manifestation of demonic power Projev démonické moci could be deafness, může být hluchota, could be dumbness, nebo když je člověk němý, it could be violent, movement and attacking others, může to být i takové násilné chování, kdy se or even útočí na harming druhé, somebody, yourself, a nebo někdy ten člověk může i zraňovat sám sebe. And the question is, how did Jesus do it? A otázka tady zní, jak to dělal Ježíš, jak s těmihle věcmi jednal. And please keep in mind this, A pamatujte si prosím, that Jesus began, like in the Gospel of Mark, že Ježíš začal, jak se píše v Evangeliu podle Marka, from the beginning with deliverance, tak tam začal už od začátku vysvobozováním, of course, healing and deliverance, and of course healing and deliverance, bylo to, jak jsem říkal, uzdravení i vysvobození, and to the end it was the same, a tak to zůstalo až do konce. because he gave us this authority. A on nám dal taky tuhle autoritu. So you see, we can say everything began when Jesus was challenged by a demon. Můžeme říct, že všechno začalo, když Ježíše vyzval démon. He was teaching in a synagogue, Ježíš učil v synagoze and that demon literally challenged him. a ten démon ho doslova vyzval. So the Lord did a miracle, A Pán udělal zázrak. and then everybody was talking about Jesus. A potom všichni mluvili o Ježíši. If we read in the Gospel of Mark, chapter 1, verse 23, Teď bychom četli v Markovi kapitola 1, which is 23. verš 23. And there was in their synagogue a man with an unclean spirit. V jejich synagoze byl člověk s nečistým duchem. You see, later we will be going to terminology. A později se dostaneme Terminology. k nějakým termínům, Terminology, which means terminologii. what the Bible uses A to znamená, co Bible používá for the original words in the Greek text. pro ta původní slova
v řeckém textu. You have it always, for example, devils. What? Devils. Devil. What about it? Co? Což tak je? You have it like devils, Takže jsou to jako výrazy jako ďáblové, evil spirits, zlé duchové, unclean spirits. nečistý duch. So they use these things, you know. Takže se používaly tyhle ty výrazy. Especially King James version. Hlavně anglický překlad King James. King James version use instead of the word demon or evil spirit, he used the word devil. Tak tam se právě místo výrazu nečistý duch nebo démon používá slovo And that was ďábel. not very good translation. Což nebyl úplně jakoby nejlepší překlad, Because the word devil in reality, protože to slovo ďábel it is an adjective to describe the Satan. ve skutečnosti vlastně popisuje satana. Had nothing to do with demons. S démonem to nemá nic společného. Devil means slanderer. A ďábel znamená doslova, Slanderer, which means speaking evil against když God někdo mluví jako o někom špatně, v tomhle případě o or Bohu, making God like a liar. kdy z Boha dělá lháře. So this is not demon. Takže to vlastně není démon. But anyway, this we will come to it later. But Ale my k tomuhle se point is, dostaneme později. you see, when Jesus was challenged by this evil spirit, Takže když Ježíše vyzval tenhle zlý duch, then he commanded the spirit not to speak, you know. tak on tomu duchu přikázal, aby nemluvil. In verse 25, A ve verši 25, you know, and Jesus rebuked him, saying, "Hold thy peace and come out of him." Ježíš mu pohrozil, umlkni a vyjdi z něho. So, hold thy peace and come out of him, right? Mhm. See, what do we learn from this? A co se z tohohle můžeme naučit? Why did the Lord tell him to be quiet? Proč Pán říkal, ať umlkne? Why did he recognize the Lord? Proč ten zlý duch rozpoznal Pána? I would be reading to you many things. Budu číst ještě několik dalších věcí. You see, if we go verse 39, A když bychom šli dál do verše he 39, said, "And he preached in their synagogues throughout all Galilee and cast out demons." tak tam se píše, a hlásal evangelium v jejich synagogách po celé Galileji a vyháněl démony. See, so you see, Jesus from the very beginning, Takže vidíme, že Ježíš od začátku he was casting out demons. vymítal démony. He was always commanding them not to speak, On jim vždycky přikazoval, aby nemluvili, and they were always obeying. a oni vždycky poslechli. No one time in the Bible it is said that a demon refused to go out. V Bibli není ani jeden případ, kdyby démon odmítl And opustit to místo. and also there is no one case that when Jesus healed, A taky není jiný případ, kdy Ježíš uzdravil, that people did not receive healing. nebo když Ježíš uzdravoval, že byl ty lidé to uzdravení They nepřijali. always receive healing. Vždycky to uzdravení přijali. Question, Mám otázku, what about us? jak jsme na tom my? We pray My se modlíme, and pray znovu se modlíme, and pray. zase se Nothing modlíme happened. a nic se stále neděje. Maybe we have never encountered somebody with an evil spirit. Možná jsme se ještě nikdy nesetkali s člověkem, který měl zlého Let ducha, me put it differently. ale ještě to řeknu jinak. Maybe we encountered people with evil spirit, Možná, že jsme se setkali s lidmi, co měli zlého ducha, but we did not recognize it. ale nerozpoznali jsme to. And we did not do what we supposed to do. A neudělali jsme to, co bychom udělat měli. Maybe we notice, some signs. Možná jsme si všimli nějakých znaků, Maybe we smelled something. možná jsme něco cítili, Maybe the Lord gave us a word, možná Pán nám dal nějaké slovo, but we did not have the courage to do anything. ale my jsme neměli odvahu s tím něco udělat. So I say from the very beginning, Takže, jak už jsem říkal, Jesus always healed people Ježíš od začátku lidi uzdravoval and dealt with demons.
a jednal i s démony. Every time. Vždycky. If there is a possibility, Když byla nějaká možnost, and look, tak to udělal. to the end, you know, to the end of his ministry, A až do konce jeho služby that he insisted that he will continue doing that. vlastně trval na tom, že to tak bude dělat až do If we konce. go to the Gospel of Luke, Když bychom šli do Lukášova evangelia, chapter 13, verse 32, kapitoly 13, verš 32, the Lord literally was sending a word to Herod, tak pán tady vyslal slovo Herodovi and he said, "Behold, I cast out demons, and I do cures today and tomorrow, and the third day I shall be perfected." On jim řekl, jděte a řekněte té lišce, hle, vyháním démony a uzdravuji dnes i zítra a třetího dne dokonám. Rebeko, nech to. Of course, this is kind of, you know, in the Hebrew language, when you mention something 3 times, V hebrejštině, když se něco zmíní 3krát, it is like stressing. Listen, tak je to, že to doslova I'll do it zdůrazňujete. and I will continue doing it. Že to prostě uděláte a budete to dělat i nadále. You see. But the ministry of demons is not finished only with Jesus, you know. Ale ta služba neskončila jenom s Ježíšem, neskončila jenom u něj, Why? Because look, as we know, according to the Bible, protože podle Bible víme, he passed it over že on to předal dál, to his disciples. že to předal učedníkům. You see, when he sent the disciples, Když Ježíš vyslal učedníky, what did he do? tak co udělal? He Nebo co řekl? commissioned them to do that. What he did? On jim řekl, ať dělají určité věci. He told them this: do what I do, On jim řekl, dělejte to, co dělám já. he told them to do exactly what he did. On řekl, ať dělají přesně to, co on dělá, to, co on dělal, They exactly did what he did. a oni to tak dělali. I want to make some statement now, and it's very important statement. Teď bych chtěl říct něco dalšího, a je to i důležité. I've been preaching the word and teaching it for a long while, Už to slovo kážu a učím hodně dlouho, so I can find no basis anywhere in the New Testament. I cannot find any basis in the New Testament, any reasons in the New Testament for an evangelistic ministry that does not include expelling of demons. Which means that if there is an evangelistic ministry, Pokud je nějaká služba evangelizační, is it Yes. right? which means somebody who said, I am a preacher, I am a teacher, I am an evangelist, I'm Nebo a když pastor, kdokoliv řekne, že je to učitel, kazatel, evangelista, he cannot say I am tak nelze říct o sobě, že já jsem evangelist evangelista, and only pray for people for healing, ale zároveň se jenom modlit za lidi, aby byli uzdraveni. but not casting out demons. Ale už pak nevymítá It démony. is not biblical. Není to takhle biblické. In the Gospels, it's always V evangelích je to vždycky healing, uzdravení, preaching the gospel kázání is evangelia, connected with casting out a demons. to je spojené i s vymítáním démonů. This is the same in the Jesus time, is the Bylo same to stejné today. za doby Ježíše a je to taky dnes. You know, but Satan is very clever. You know? Ale Satan je hodně chytrý. Yes, he is an enemy, Ano, je to nepřítel. and he doesn't want you and me to believe that there are demons. A on nechce, aby jsme věřili, že démoni jsou. He doesn't want you to believe that there will be hell. On nechce, aby jsme věřili, že bude peklo. He doesn't want you to believe that people could be influenced by demons. On nechce, aby jsme věřili, že lidi mohou být ovlivněni zlým duchem. He's a creature of darkness. He's a creature of darkness. On je vlastně stvoření temnoty, You know, temné stvoření. he prefers if he is not there. He prefers if you think that he is not there. A on by byl radši, kdyby jsme si o něm mysleli, že není. And he's using two tools, you know, to fool people. You A know? používá si 2 nástroje, kterým lidi
klame, obelhává. ignorance, Je to, kdy to úplně ignorujeme and fear. a dále je to strach. Sometimes people say, we don't talk, why should we talk about power of darkness? Někdy lidé říkají, proč bychom vůbec mluvili o moci temnoty. We are children of light. Vždyť jsme děti světla. And once I was in so-called prophetic prayer group, Když jsem byl jednou na jedné prorocké skupince, and they told me exactly that. tak tam mi právě tohle to řekli. So the Satan is very happy Takže Satana to velice těšilo, because the children of light, protože děti světla, they were so ignorant, ty to tak ignorovali, they don't want to talk about it. že o něm vlastně vůbec nechtěli ani mluvit. Nechtěli mluvit o So tom, he co can dělá. do what he wants as he pleases. Takže si pak mohl dělat, co chtěl, jak chtěl. But let me tell you what Jesus said, Ale teď bych vám chtěl říct to, co řekl Ježíš. We're going to read in Matthew chapter 12, verse 28. Budeme číst z Matouši, kapitole 12, verš 25. And Jesus said that, not me. A tady mluví Ježíš. How do we know that the kingdom of God is here? Jak víme, že je tady Boží království? We have healing, Je tu uzdravení, we have deliverance. je tady vysvobození. See, we will be starting now, we will be going slowly in the subject, because now you have two kingdoms, Takže se postupně dostaneme teprve úplně do toho tématu. Teď to byl takový and úvod. I'm sure if you know your Bible, you know in the kingdom of God or in heaven, Určitě víte, že v Božím království there is nebo v no nebi sickness, není there nemoc, is no pain, there není is tam no bolest, sufferance. není tam utrpení, But in the kingdom of darkness, ale v království temnoty you see people are oppressed, tam vidíme lidi, kteří jsou utlačení, nemocní, people are stressed, jsou ve stresu and so on. a tak dále. So, and that is something that you have to keep always in mind. A je něco, co bychom si měli pořád pamatovat. The kingdom of God is always the superior. Boží království je vždycky vyšší než to království temnoty. Je vždycky It has nadřazené. always the victory. Vždycky má vítězství. Always. Je to tak And vždy. how do we know it? A jak tohle víme? By what Jesus was doing. Je to podle toho, co dělal Ježíš. He comes, On přišel and the kingdom of darkness recognizes him. a to království temnoty ho rozpoznalo. Somebody, he has a demon, Někdo, kdo měl démona, oppressed by this demon, který ho utlačoval, and this demon comes out ten démon vyšel and he speaks through that a person. začal skrze toho člověka mluvit. I know who you are. Já vím, kdo seš. You are the Holy One of Ty Israel. jsi ten svatý Izrael. I know who you are. Vím, kdo jsi, nebo You znám are tě. the Son of God. Jsi syn Boží. I know who you are. Znám tě, You are the Christ. ty jsi Kristus. And Jesus, to show you that he is the victorious one, A Ježíš, aby ukázal, že on je ten vítězný, že on he je ten commands vítěz, him to be quiet, ten mu přikázal, aby zmlkl, not to utichl, speak anymore. aby už víc nemluvil. And they are quiet. A ti démoni zmlkli. Nowhere in the Bible you see that demons after that ever argue with Jesus. Nikde v Bibli se už nedočteme, že by se potom démoni s Ježíšem začali dohadovat. You know, Jesus, he went beyond the limits Ježíš šel ještě za ty limity, šel za hranice. of what we know about the, say, the invisible Šel world. za hranice toho, co o neviditelném světě víme. You know, from the time of Moses onward, Od doby Mojžíše dál God's prophets had performed miracles. boží proroci konali zázraky. They were like what we call it the foreshadows of what to come. Like Oni byli jakoby a předzvěsti sign of toho, what co to mělo come. přijít. Znameními toho, co mělo přijít. They healed the sick, Oni uzdravovali nemocné, they raised the dead, křísili mrtvé, they made miraculous provision, they made multiplied food, jídlo se rozmnožovalo and they demonstrated, you know, God's power a boží moc projevovali tak, even when they controlled the nature. že mohli i kontrolovat přírodu. No rain, like Nepršelo, Elijah, jako to bylo u fire Eliáše, from heaven, like Solomon u Šalmouna, kdy oheň se or stoupil z nebe, Elijah. nebo u Eliáše. But this is all what we call it foreshadows.
Ale to všechno byly takové ty only předzvěsti. signs of what to come. Byly to znamení toho, co mělo teprve přijít. But, Ale, and I want you to keep this in mind, a to si prosím pamatujte, in the Old Testament, ve Starém zákoně there is no one occasion není jediná příležitost, that any of those prophets ever cast out a demon. kdyby ti proroci vyhnali démona. You see, so the victorious kingdom of God Takže to vítězné Boží království through Jesus, skrze Ježíše, you know, we have casting out demons. v něm bylo vymítání démonů. You know, the unique demonstration that the kingdom of God is stronger, the unique demonstration that the kingdom of God is Takové to stronger, výjimečné projevení toho, že Boží království je silnější, it happened only when Jesus, se stalo tehdy, filled with the Holy Spirit, kdy Ježíš, he was the Spirit který byl himself, plný ducha, že on sám byl could ten duch, speak directly to those creatures, demons, mohl přímo mluvit k těm démonům and cast them out. a vyhnat je ven. What is amazing for me, To, co je třeba pro mě úžasné, that for centuries je, že už po staletí the church never dealt with demonic power. církev nejednala s demonickou silou. It is not normal that Jesus always did that, Není normální to, že Ježíš to vždycky dělal, casting out demons, to, že vymítal démony, but the church ignored that. ale církev to ignoruje. It began Nebo to really ignorovalo. around, let us say, 200 years ago Začalo to zhruba před 200 lety, with the revivals. kdy docházelo k probuzením, But even with the revivals in America and in Scotland, you know, ale i v průběhu těch probuzení, ať už v Americe nebo ve Skotsku, but they did not go further tak tam taky nešli and dál, challenge the power of darkness. kdyby vyzývali tu moc temnoty. You know, evangelism that does not include the casting out of demons. Evangelism. What do you mean by evangelism? Evangelism, which means evangelical churches. Evangelizing. You cannot evangelize the gospel without casting out demons. Then say it somehow. You know, I say I am evangelist, Já teďka úplně tomu jednomu výrazu moc nerozumím. but I only pray for people. No, tak jako příklad je, že říkám o sobě, že jsem evangelista, Then I am not really evangelist. ale pouze se za lidi Because if modlím, I am démony an nevymítám. evangelist, if I am an evangelist, Tak pak nejsem jakoby then opravdový I have to evangelista, do protože what the pokud jim apostles jsem, did. tak musím dělat to, co dělali i They were apoštolové. evangelists. Ti taky byli They were evangelisti. sent to preach the gospel, Oni byli vysláni kázat to evangelium, preach the kingdom of God. kázat Boží And království all of them, they cast out a demons. všichni přitom vymítali démony. So anybody who said, you know, that I am, you know, a healer, Takže kdokoliv říká, že je ten, kdo uzdravuje and he challenges only sicknesses, a jedná pouze s nemocemi, but not demonic power, ale už ne s tou démonickou stranou, then he is a reality nothing. tak vlastně jakoby tím není, co o sobě Because říká, že je. I studied the New Testament very, very well, Já jsem Nový zákon studoval, guided by the podrobně, Spirit, jak mě duch vedl, and nowhere a you can find nikde jsem nenašel, that a child of God že by Boží dítě, who is in service, které je ve who's službě, been in ministry, did not cast out demons. by nevymítal démony. You know, let me just go further. You know, Ale šel bych ještě dál. it is not scriptural. It's not biblical. Není biblické, If you only pray for people, když se pouze za lidi modlíme, but you are not prepared ale to už cast nejsme out připraveni na to, že bude muset třeba vyhnat démona. It is nowhere in the Bible like that. V Bibli to takhle nikde není. You know, many will ask, how could, let us say, a safe person be demonized?
Možná by se hodně lidí ptalo na to, jak může spasený člověk mít démona, They believe that he has the Holy Spirit in him. protože věří, že má v sobě Ducha And Svatého. if you have the Holy Spirit in you, A když pak máte v sobě Ducha Svatého and he's sitting on the throne of your heart, a ten je umístěn na trůnu vašeho srdce filling you, a naplňuje vás, so there is no place for a demon. tak pak by tam nemělo být vůbec místo pro démona. But you will be surprised. Many Ale možná Christians, bychom byli many překvapeni, newborn Christians, že mnoho křesťanů, mnoho znovu zrozených křesťanů they have, weaknesses má slabiny, slabosti in their personality, ve svých in osobnostech, their faith. ve své víře. This is the weakness that a demonic power could use A ta slabina je to místo, které si a demonic power could démonická use. síla může použít. And when I say demonic power, it means a demon. A tím myslím prostě démona. It's a spirit. Je The to demon duch. is a spirit. We will come to that later. I k tomu se později dostaneme. And the spirit can find a foothold A ten démon si může najít in you, a foothold, a place. nějaké to místo A place in your faith ve vaší víře, which is weak. které je slabé. For example, Například, well, I believe God can heal. řekneme, věřím, že Bůh může uzdravit. Many they say that. To říká mnoho lidí. But maybe also God uses sicknesses Ale možná si i Bůh používá nemoc, to chastise us. aby nás pročistil. It's wrong. Ale to je špatně. If it is true, then why did Jesus go around and heal? Pokud by to byla pravda, tak proč Ježíš chodil a uzdravoval? It is not biblical. Není to Sickness biblické. came to the world when? Nemoc přišla do světa kdy? After sin. Bylo to po hříchu. Then the devil has power upon all mankind. Kdy měl ďábel moc nad celým lidstvem. Wars, murder, Začaly války, Adultery. vraždy, it cizoložství. came all after sin. Všechno to přišlo po hříchu. Entered to the world. Všechno to vstoupilo do světa potom. And that's why the Satan was called a liar and a murderer from the very beginning. Proto se o ďáblu říkalo, nebo říká, že je to lhář a vrah už od počátku. So don't be surprised Takže to nebuďte see překvapeni many in tím, the church když uvidíte mnoho lidí v církvi, who are influenced. kteří jsou ovlivněni. That's why we are going to this terminology, words, how it is translated. Proto bych chtěli mluvit o těch jakoby výrazech, jak jsou překládány. Because we have what we call it possessed Máme posedlé, or oppressed nebo utlačené, or influenced. nebo ovlivněné. And the translation, unfortunately, in the English language, Ale třeba v angličtině ten překlad it's not exactly as it should. není úplně tak přesně, jak by měl být. In the English text, we have the word, the original Greek word Takže for a demon. In the, v angličtině pro ten výraz démon, tak jak to bylo původně v řeckém textu, the word daemon. It's written D-A-I-M-O-N, daemon. A demon, and in Greek is daemon. no, takže v řečtině to je damon, jako ne, není to démon s E, ale je to psané s A, jako damon. And we have also other words they use, like adjective to describe what a demon is, A pak se tam ještě popisuje, co démon je, like daemonius. It is terminology. Just say the same word, daemonius. Daemonius. takže tohle slovo daimonios, So, but let me make it easy for you. bych to zjednodušil. The translation was not right. Ten překlad tohohle výrazu And nebyl, this is a problem nebyl for many správný, believers. což pro hodně věřících byl problém. As I said, the King James Version translated all evil spirits, Jak jsem řekl, ten anglický překlad Bible King James, all demons, ten všechny ty démony, and všechny zlé devils. duchy přeložil jako And this is ďábly, wrong. což je špatně. Because as I said, devil means Protože, jak jsem říkal, slanderer. ďábel znamená ten, který obvinuje, But a demon who is influencing people ale démon, který lidi ovlivňuje, so they could lust
aby měli zlé touhy, sexual lust, ať už sexuální, lust for money, nebo po penězích lust for touhy, power. pomoci, For example, jako příklady, he's not slandering anybody. tak to nikoho jakoby nepomlouvá. So he is a reality, not a devil. Takže to ve skutečnosti není správný překlad, jako And as I ďábel. said, the word devil is not even a noun, it's an adjective, you know. The word I found the devil word. is adjective, describing the devil, the Satan, you know that? Vlastně to slovo ďábel popisuje satana, toho, kým je. So it was mentioned 60 times in the Gospels, V evangelích bylo 60krát zmíněno and the Acts and the Revelation, ve skutcích a ve zjevení, the word demon. bylo zmíněno to slovo démon. So learn in the Bible when something is mentioned many times, Takže když se v Bibli něco mnohokrát opakuje, it means it is important. tak je to důležité. There is, you know, a value to it, you know. A je v tom hodnota, má to hodnotu. Then we have unclean spirit. Potom máme nečisté duchy. It was found 20 times in the Gospels and Acts and Revelation. V evangelii, skutcích a zjevení to bylo nalezeno 20krát. Or we have evil spirits Potom jsou zlé duchové, mentioned 6 times. ty byly zmíněny So 6krát. altogether, if you calculate Takže když it, to you have sečteme všechno nearly dohromady, 86, 90 times tak to je 86krát až the 9krát word demon was mentioned. zmíněno právě to slovo And démon. most of the time it has to do with Jesus, A většinou to vždycky bylo spojeno i s Ježíšem. which means it is very important and we have to know it. Takže to bylo hodně důležité a je potřeba, aby jsme to taky znali. Then, why then nobody's talking about it? Proč potom ale o tom lidi moc nemluví? Why the church did not do anything for centuries? Proč už po staletí církev nic neudělala? Why they did not practice deliverance? Proč nepraktikuje vysvobození? Deliverance like healing. Vysvobození znamená jako uzdravení. Let me make you aware of something. Let me make you aware of something. Chtěl bych něco zmínit nebo na něco upozornit. Jesus, people coming to Jesus Lidé přicházeli za Ježíšem because of sickness. kvůli nemocem. So they bring him to speak so he can heal them. Oni mu přiváděli nemocné, aby je mohl uzdravit. But look what happened. Ale co se stalo? He healed some, On některé uzdravil, but from others he cast out demons. ale od jiných zase vymítl démony. Which means To znamená, many sicknesses že mnoho nemocí reality were caused by demons. byly ve skutečnosti způsobeny démonem. And the people did not even recognize that. A lidi to vůbec nepoznali. And let me tell you which kind of people we are talking A about. o jakých lidech mluvíme? These were religious people. Byli to lidi náboženští. These people, they were going regularly to the synagogue, Pravidelně chodili do synagogy, keeping the 10 Commandments, 10 přikázání dodržovali, keeping the Sabbath. dodržovali sabat, So they were like most of us. takže vlastně byli jako většina z nás. We go to church, Chodíme do we go církve, to prayer time, chodíme na we go modlitevní, evangelize on the street, chodíme evangelizovat na and ulici, many of us are demonic. ale mnoho z nás je pod vlivem démona. But we did not recognize that, you know, Ale vlastně jsme to nepoznali, until something must happen. dokud se něco nestane. Like with Jesus, A jako u Ježíše, it was the Holy Spirit tak to byl ten In Duch him. Svatý v něm, that prompted the demonic power to speak. který vlastně vedl tu demonickou sílu, aby promluvila. So, how much of the Holy Spirit do we have? Takže kolik Ducha Svatého máme? And you know, the Holy Spirit is a person. Víme, že Duch Svatý je osoba, You cannot divide him. takže ho nemůžeme rozdělit. Either you have him Buď ho máme, or you don't. nebo ne. Or you could have him, A nebo ho můžeme mít, but you are in disobedience. ale jsme v And neposlušnosti. this is exactly when demonic power start working. A to je přesně, kdy ta demonická síla začne You pracovat. lied once. Jednou zalžeme, It's okay. dobrý, But then there is a sin between you and God. ale potom je mezi vámi a Bohem hřích. You have to confess it. A ten musíme If vyznat. not, A když to neuděláme, then now Satan, tak Satan he has power upon you. má nad vámi moc. He has power upon all the children of man Má moc who nad všemi sins. lidskými
Okay? nad Every tím time. člověkem, který zhřešil. If you are a sinner, Když then jsi- you are like a territory for Satan to do what he pleases. When we are sinners. Yes, of course. Když jsme hříšníkem, tak jsme jakoby teritoriem, které si ďábel Satan může použít. So the only way to, let us say, get right with God Takže jediný způsob, kdy to s Bohem můžeme dát do and pořádku to free yourself from the influence, a osvobodit se the od toho, power and the schemes of Satan, od vlivu a plánu Satana, is by confessing your sin. je tím, že ten hřích vyznáme. And you see, that's why the Lord always told us to repent. A proto vždycky Pán říká, ať činíme pokání. Peter, he always said to repent. Petr vždycky říkal, čiňte Paul pokání. always said to repent. Pavel vždycky řekl, čiňte We pokání. know even from the time of John the Baptist. A víme, že i za repent. doby Jana Křtitele říkal, čiňte pokání. So you see, we come back now, and we will be now at the point Takže that se můžeme vrátit zpátky. the church could have practiced what we call exorcism. Exorcism was being casting out demons. Církev mohla praktikovat vymítání démonů. The Catholic Church, for example, Například practiced katolická that. církev to praktikuje. You see, but they practice this based on religious Ale motivation praktikují to na základě náboženských and motivů rituals. a rituálů. They did not do it by the power and authority of Jesus Oni Christ. to nedělali nebo nedělají z moci autority Ježíše They Krista. had ways, just to say some words. Oni měli určité způsoby, kdy říkali nějaké In věci, their nějaká catechism, slova. they use it. Their Mají to ve catechism, svém katechismu uvedené. which means that the way they, in the Greek language, V řečtině they use the word ikbalu, používají slovo ekbálu, which means drive out. to znamená Drive out. vyvést. Drive out, which means the demon must be in there. To znamená, že ten démon musí být ale uvnitř, aby se to mohlo So you can vyvést. drive it out. You cannot drive out something which is not there. Musí to být vevnitř, nemůže to být venku, aby jsme to mohli jakoby vyvést ven. Musí to být prostě uvnitř. You see, and then we have the word, they use also the word exorcizo, A poté máme slovo exorkizo, which means this is the exorcism. což je to vymítnutí. But again, this was used, according to rituals. Ale i to používali podle rituálu. Now you need just to rest. Teď je potřeba trošku odpočnout. Now you are in a battle. Jsme v bitvě, v You boji. have somebody who is possessed, Má třeba někoho, kdo je posedlý, or nebo he was influenced by a demonic byl power. ovlivněn démonickou silou, mocí. Please take these words, very important. Possessed Posedlý, means that Znamená- he belongs to že patří Satan. satanovi, So which means that he is not a believer. to znamená, že není věřící Uh-huh. And influenced a ovlivněný, by a ovlivněn demonic power, démonickou silou. which means he could be not a believer, Může to být nevěřící, but could be also be a ale může believer. to být i věřící, Who, let us say, let the back door open. který si nechal otevřené nějaké zadní A dveře, hidden sin, nějaký skrytý hřích, maybe gossip, možná pomluvy, maybe lust, možná nějaká touha, maybe arrogance. možná nafoukanost a All of these arogance. things, demonic power could use. A všechny tyhle věci si ta demonická And síla in může reality, použít. many of them, they, let us say, become these things. There is a demon, his name is lust. Vlastně existuje démon, jehož jméno je právě touha. We had many cases for some sisters in the church. Nebo chtíč, doslova jakoby chtíč. We have many cases for sisters in the church, Měli jsme případy u sester z církví, and she was literally married, konkrétně u jedné, která byla vdaná. beautiful marriage, Bylo to nádherné With manželství, children. měli děti, was in her ways, how she is communicating with men, ale její způsob mluvení s muži, you can sense there is lust
Tam vlastně bylo z toho cítit určitý chtíč. She might make a joke, Ona třeba řekla něco vtipného, saying, well, you are so handsome, I would love to have you, you know. Just like that. třeba seš moc krásný, pěkný, ráda bych takového měla. And when you look at her, you say, what? A tak se pak na ní ti lidi jako podívali And she said, nevěřícně. oh, I was just joking. Ona řekla, já jsem to tak jako já jsem to nemyslela But vážně, já when jsem to it řekla ze happens srandy. often, Ale když se to pak repeated itself, opakovalo, then you často, recognize there is a spirit behind that. tak se rozpoznalo, že zatím stál duch. One day I was breaking the bread between the Lord's Supper. Já jsem jednou vedl večeři Páně, I wanted to imagine breaking the bread and giving, já jsem rozhodnul ten chleba, and dal she jsem comes ho to take the bread a and právě přišla tahle žena, šla si she ho looks me vzít, in the eyes and says, podívala se mi do očí a řekla, sleep. Are we going to sleep tonight together? budeme společně dneska spát? And that was the moment when the Lord really prompted me to do something. A to byl ten moment, kdy mě Pán opravdu už I vedl was k tomu, abych too něco polite udělal. and too gentleman, you know. Já jsem byl v tu chvíli velice takový, Then I just put everything and said, ne, vyzdvořilý. so I put everything down Tak jsem všechno položil and I just said, a řekl jsem, in the name of Jesus, out of her. ve jménu Ježíš, vyjdi z ní. And there was quiet in the church. A církev najednou stichla. And then she was began moving. Everybody recognized Ona se something is začala wrong. jakoby hýbat, všichni poznali, že se něco děje. I repeated, out of her. Já jsem zopakoval vyjdi z ní nebo ven z And ní. then you hear a voice. A pak byl slyšet It's a different, hlas, not her voice. nebyl to její hlas. Lust. I am lust. A zaznělo já jsem chtíč. So Jsem the to demon chtíč. recognized the name of Jesus, Takže ten démon rozpoznal jméno Ježíš, gave its name, řekl svoje jméno and the third time when I commanded it to go out, a když jsem mu po třetí přikázal, aby and odešel, this time I use its name. tak už jsem použil právě jeho jméno. Lust, Řekl jsem out of chtíči, her in the name of vyjdi Jesus. z ní ve jménu Now, Ježíš teďka. you know what happened? A víte, co se stalo? You just there is scream. She fell down, Tam křik, and you ona can spadla na smell zem. some stench. Začalo to tam zapáchat. And then, as I say, sister were around her and other Kolem brothers. ní byly další They lifted sestry, her, bratři v Kristu, and ty ji she was zvedli. like a little child, A ona najednou byla jak malé dítě. as she did not know where she was. You know. Vlastně jako by vůbec nevěděla, kde je. So you see, these are practical things, Takže tohle jsou ty praktické věci. and this is how we sometimes we don't recognize these things. Ale my někdy ty věci nerozpoznáme. Sometimes we repeat words. Někdy opakujeme nějaká slova, Sometimes we have things hanging on the wall, někdy nám na zdech visí nějaké and we věci. come always and just look at them with My desire, vždycky chodíme k ním a díváme se na ně s určitou touhou, with compassion. takovým soucitem. We are literally we are hanging to these things. Doslova na těch věcech lpíme. That's where demonic power could work. A to je, kdy ta demonická síla taky může začít People they pracovat. don't teach you this in the church. V církvi se tohle moc neučí. They don't want you to be entangled with the spirits of darkness. They don't want you to be entangled, that hook with the spirit of darkness. Tam se moc nechce, aby jsme byli spojeni nebo s tou mocí temnoty. So, what did Jesus do? Takže co Ježíš udělal? First, and that's what you should do. That's what Za I did in prvé, a reality. to je, co bychom měli dělat, to, co jsem vlastně tehdy udělal i já. Jesus dealt with the demon, Ježíš jednal s tím démonem, not with the person. ne s tím člověkem. That's what I practice. To je to, co jsem taky udělal. I did not talk to the sister in Já the jsem church. nemluvil s tou ženou, s tou sestrou v I církvi. was commanded a demon. Já jsem přikázal tomu To let démonovi, go. aby odešel. She was influenced by that demon. Ona tím démonem byla ovlivněna. You know, like with Jesus, the demon spoke out of the woman. A jako to bylo u Ježíše, tak i u téhle ženy ten démon promluvil. And in reality, the Bible tells us, and Jesus spoke to the demon A Bible říká, že Ježíš s tím démonem promluvil. and commanded it to do something, you know. A
a přikázal, aby něco udělal. If we go to the real text, Když bychom šli do toho to the real text in the Bible, skutečného textu v Bibli, Jesus used a word that farmers they know it's better. tak Ježíš použil slovo, které možná lépe znají farmáři. He said, "Be muzzled." Be muzzled, which means like when a dog or a horse, you put something on their, mouth, When Já you put nevím, something teďka on nevím their, ten like a překlad. dog, when you put Je to, something. když psovi dáme ten náhubek. So be muzzled, which means shut up. Jakoby prostě zmlkni, ať And jakoby, it aby is nemohl literally mluvit. like the demon has no more mouth. Takže to je jako by kdyby ten démon už neměl vůbec Cannot speak anymore. pusu a už prostě vůbec nemůže mluvit. So please, if you want to deal with people who are demonized, Takže pokud chcete jednat nebo pracovat s lidmi, kteří then jsou you deal with the demon. demonizovaní, tak Not jednejte the s tím person. démonem, ne s tím člověkem. You command, Vy přikažte and always, please, a vždycky, you have to prosím, use the name of Jesus. musíte použít jméno Ježíš. Why? A to When you proč? declare Jesus, Že když řeknete to jméno you Ježíš, are declaring the kingdom of God. tak tam vyhlašujete Boží You are království. declaring the authority of heaven. Vyhlašujete tu autoritu nebe. And remember, every name, A pamatujte si, že každé a jméno, demon, no matter which name it has, ať už má ten démon jakékoliv jméno, must submit to the name of Jesus. tak se musí podřídit jménu Ježíš. So this is what we learn. So first, Takže za prvé we deal with the demon, jednáme s tím démonem and then we command it. a pak mu přikážeme. You know, if you see Jesus, what he was doing, Když bychom viděli, co dělal he Ježíš, was doing exactly the same way. tak on to dělal přesně takhle. So we follow in the footsteps of Jesus. A my jdeme po stopách Ježíše. Second, Za druhé, like I just told you, jak jsem vám teďka říkal, Jesus expelled the demon tak Ježíš vymítal démony from the man. z člověka. For me, I commanded the demon to go out of her or to let her go, which means no Yes, sir. more influence in her. Jak jsem zmiňoval, tak jsem taky tomu démonu přikázala, ať z té ženy odejde, ať už ji více In the neovlivňuje. name of Jesus, Ve jménu and it Ježíš. obeyed. A ten démon It poslechl. had to go out. You A know? on musel You odejít. see, it is wrong to expel the women from the church A není dobré, nebo není správné tu ženu vyloučit z církve, because she was influenced by demonic power. protože ji ovlivňovala demonická Jesus did síla. not do that. Ježíš to The taky man nedělal. who was in the synagogue Ten člověk, který byl v and synagoze possessed a byl by a demon, posedlý démonem, he was delivered. tak ten byl vysvobozen. The demon came out of him Démon z něj vyšel and he stayed in the synagogue. a on v té synagoze zůstal. Like this sister, she stayed in the church. A tak tomu bylo i u té sestry, And taky it was zůstala a v great církvi. testimony A potom to for the bylo power of the kingdom of God. velkým svědectvím pro Boží království. You see, Jesus was not embarrassed, Ježíš se nestyděl by the interruption or disturbance. tím, když musel něco přerušit. Dealing with demons is part of his ministry. Vlastně jednat s démony bylo součástí té jeho For služby. me, it was exactly the same. A třeba u mě tomu bylo taky tak. As I said, I was breaking the bread, Jak jsem říkal, došlo k tomu při and večeři giving Páně, wine. kdy So jsme, for the Lord's Supper. But I did not feel embarrassed. ale nějak mě to I nezahambilo. did not feel bad that we interrupted that, we stopped it. Netrápilo mě, že jsme museli kvůli tomu Because přerušit it tu was večeři Páně, important protože to to, bylo let důležité. us say, set this lady free. Bylo důležité tu ženu osvobodit. So when you deal with demonic power, Takže když jednáte s démonickou sílou, don't feel shy. nehanběte se, Don't feel nestyďte se, Don't feel afraid. nebojte se, Because it is not you, it is the authority of the name of Jesus. protože to nejste vy, ale je to ta autorita jména Ježíš. Look, when Jesus was casting out demons, Když Ježíš vymítal démony, look, they spoke, tak oni promluvili. which means that demons can speak. To znamená, že víme, že démoni můžou mluvit. You see, and the demons sometimes, like in Jesus' case, A jak tomu bylo v případě Ježíše, they spoke in the singular,
tak promluvili v jednotném čísle, or in the plural. ale zároveň i v množném čísle. And we can read, in the Bible about that. A to právě můžeme si přečíst In v Mark Bibli. chapter 1, verse 24, V Markovi, ne, já to potřebuji, v kapitole 1, ve verši 4, 24, is it? Saying, let us alone, what have we to do with thee, thou Jesus of Nazareth? Art thou come to destroy us? co je Then ti, I know thee, thou art the Holy One of God. Look, co je we ti, and then I. Read it. co je ti po nás, Ježíši Nazarecký? Přišel si nás zničit, znám tě, vím, kdo jsi, ten svatý Boží. Takže nejdříve tady mluvili v množném čísle, potom v jednotném. You see, so demons, sometimes they could speak for themselves, Takže démoni někdy mohou mluvit za sebe, and here in this case, ale v tomhle they could případě speak also with other demons. mluvili ještě i za ty další démony. And Jesus recognized that in that person there was not only one demon, Ježíš to poznal, že v tom člověku nebyl pouze jeden démon, but as we know that there was a legion. ale byly tam legie. And you know what does it mean, a legion? A víte, co to znamená? 2,000 soldiers. 2000 vojáků. I wanted to imagine, 2,000 To si to demons představte. took possession of one person. 2000 démonů posedlo jednoho člověka. 6,000? Okay. He says 6,000. 6000? Can you imagine, Tak je. religion? It doesn't matter. But the point is, some people, they will be influenced by one. Ale někteří lidé můžou být ovlivněni It jedním, dvěma, depends třemi. upon how vulnerable they are. Záleží, jak jsou zranitelní. If you are lusting after everything, Pokud po všem toužíte, pokud všechno chcete, if you are gossiping, pokud pomlouváte if you are cursing, nebo proklínáte, so you always open a new door for more demons to come and tak influence you. vždycky otvíráte jakoby dveře pro Or ty if you are démony, not a aby mohli believer, to přijít take a ovlivnit possession of vás. you. Nebo pokud nejste věřící, tak vás posednou. Today people they are talking about Halloween and other stuff. Dneska hodně lidé mluví o Halloweenu a o podobných věcech And unfortunately, and I mean it, a je smutné a opravdu to myslím vážně, I said, God forgive them because they don't know what they are doing. kdy můžeme říct, Pana odpustím, protože nevědí, co činí. When you put these symbols on your house or in your city, Když už si na svůj dům nebo do města dáte ty symboly, you are in reality opening back doors tak vlastně otvíráte zadní dveře to the kingdom of darkness království temnoty. and inviting these evil spirits to A ty come. zlé duchy vlastně zvete, aby na vás přišli. And the enemy is very clever. A nepřítel je hodně chytrý, He is evil, but he is clever. je zlý, ale je i chytrý. Normally, we celebrate All Saints' Day. My vlastně slavíme Den všech svatých, řekněme. And then suddenly we have this parallel Halloween. Dušičky a pak najednou máme v tom stejném čase And Halloween in Halloween. reality that was, go back, in the history of Europe, Tak podrž. when they were celebrating, evil spirits, witches, and a lot of rituals, Sorry, she was doing something. So they were in reality celebrating, from, Takže když jsme šli do European minulosti, old rituals from the tak to byly staré Middle evropské Ages, rituály ze with středověku, witches and other rituals, kdy je to spojené s čarodejnicemi a dalšími rituály. So Halloween had nothing to do with God. Takže ten Halloween nemá nic společného s Bohem, It had everything to do with Satan. ale všechno společného se Satanem. The problem is many churches, Problém je, že je hodně církví, they are decorating their buildings with some které si své budovy zdobí things that opening literally hell upon their head. a potom si otvírají peklo doslova nad svojí hlavou. So we have to watch out, Takže na to si musíme dávat pozor. If we see, we have two cases in the Bible V Bibli máme dva příklady, that show us that they recognize Jesus. které nám ukazují, že rozpoznali Ježíše. They know who he is.
že vědí, kdo Ježíš je. And they always submitted to his command to A be vždycky quiet. se podřídili jeho příkazu, aby zmlkli. Are you willing to use the name of Jesus and to command demonic power? Jste ochotní použít jméno Ježíš a přikázat démonické síle? Are you willing to tell them to be quiet? Are you willing to Jste tell them to ochotní be jim quiet? říct, aby zmlkli, aby utichli? Are you willing to tell them go out of him or her? Jste ochotní říct, aby z toho člověka odešli? Or you want to deny that we have demonic powers? Nebo spíš byste popřeli, že máme nějakou démonickou sílu? As I said, nearly 90 times the word demon was mentioned Jak jsem řekl, byl to skoro in the four 90krát, Gospels and kdy, the Acts and Revelation. kdy bylo slovo démon zmíněno, ať už v Evangelii, skutcích nebo ve zjevení. And most of the time, Jesus was involved. Většinou v tom byl zahrnut i Ježíš. So if you believe in Jesus, then you have to believe of what he did and what he said. Pokud věříte v Ježíše, tak je potřeba i věřit tomu, co on dělal a co říkal. Now, we have a fifth point. A pátý bod. You say, we can assume that that person who was possessed in the synagogue, Můžeme předpokládat, že ten člověk, který byl posedlý v synagoze, he was a religious man. byl náboženský člověk. He was pious, keeping the commandment, On dodržoval ta přikázání, going regularly to the synagogue, pravidelně do synagogy chodil. even, the Old Testament, On četl starý zákon, and living a normal life. žil normální život. Neither he, A ani on, nor the high priest, ani velekněz, nor other priests, ani ti další nor kněží, other people ani další lidé in the synagogue v té synagoze recognized that he was possessed, nepoznali, že je posedlý or he was influenced by a demonic power. nebo ovlivněn tou demonickou And silou. you ask yourself, why? A proč tomu tak bylo? Why they could not recognize it? Proč to nepoznali? If I ask you today, Že bych se vás zeptal, when did you last time, encounter somebody who is possessed by a demonic? kdy jste se setkali s někým naposledy, kdo byl ovlivněn tou demonickou silou nebo posedlý? Or when did you last time encounter a Christian who is influenced by a demonic power? Did you say encountered somebody who was possessed? In the beginnings of possessed, but now influenced. Takže kdy bylo naposledy, co jste se setkali s někým posedlým nebo ovlivněným tím zlým We duchem? say possessed, which means that this person is not a believer. Jak jsem říkal, posedlý je člověk, který není věřící, He is empty, je prázdný, so evil spirit can go and fill him. takže ten duch může jít a A naplnit ho. believer, he has the Holy Spirit in him, A věřící má v sobě Ducha Svatého, but he has some dark spots in his faith. ale v sobě má nějaká slabá místa. That's why the demonic power and demons can influence him. You see, it was the anointing of the Holy Spirit on Jesus Bylo to pomazání, které bylo na Ježíši, that forced the demon které démony out, vyhnalo ven. and he told Jesus who he is. A kdy ten démon Ježíši řekl, kdo vlastně je. And I pray really for every believer Já se opravdu modlím za každého věřícího, to be pure, aby byl čistý, that the anointing of the Holy Spirit in you is so strong aby bylo to pomazání Ducha Svatého ve vás that tak when you silné, meet people že když se setkáte s lidmi, who are oppressed by evil které spirit jsou utlačeni zlým duchem or influenced by evil nebo spirit, ovlivněni zlým duchem, that the anointing you is so strong takže to pomazání bude tak silné, that the spirit in that person would literally confess that it is there. že duch v tom člověku opravdu vyzná, že tam vůbec je. It's like when this place is dark and you come with a lamp in your hand, Je to, jako by tohle místo bylo temné a vy přijdete se světlem ve svojí and ruce. suddenly you find somebody hiding in the A corner. najednou uvidíte, jak se někdo skrývá v rohu. And when you put the light in his or her A face, když na ně namíříte světlo, and they will tell, oh, I'm sorry, tak řeknou, a omlouvám se, then they tell you who they are. a řeknou, kdo jsou. Who are you? Kdo seš? You command, Přikážete mu, because you have authority. že máte autoritu. You command. Who are you? Kdo jsi?
In the name of Jesus I ask you, what is your name? Ve jménu Ježíš se tě ptám, jaké je tvoje jméno, jak And se jmenuješ. then the demon in that person A potom démon v tom člověku must open its mouth musí and say otevřít pusu a something. říct, And this is odpovědět. biblical. Nowhere in the Bible, in all these cases, Ve všech případech, které jsou v Bibli zmíněné, that Jesus commanded a demon to speak kde Ježíš přikázal démonu, aby mluvil and let us say tell its name, a řekl svoje jméno. and they refuse. Nowhere. Nikdy se nestalo, že by odmítli And to udělat. also for the apostles. A bylo to taky u Every apoštolů. time the apostles commanded a demon to go out of that person, Kdykoliv apoštolové přikázali démonu, aby z toho člověka Demons vyšel, tak to udělali. so we have to be encouraged, you know. Takže by nás to mělo i pozbudit. And the sixth point, A 6. bod. you see, through this dramatic confrontation between Jesus and those demons, Skrze ty konfrontace mezi Ježíšem a těmi démony, that people everywhere hear, you know, about the kingdom of God. se vlastně lidé doslechli o Božím království. And then Jesus, let us say, capitalize on that, which means that he used this opportunity, A Ježíš pak využil té příležitosti and then he commissioned a the disciples, vyslal učedníky. and he told them to go A řekl jim, and to jděte preach the kingdom. a kažte evangelium, kažte království. And if you remember last time when we were talking about this, A jestli si vzpomínáte, tak když jsme o tomhle we mluvili were talking minule, about healing, right? mluvili jsme o uzdravení, You see, so, and what did he tell them? tak co jim Ježíš řekl? To preach the kingdom. Ať kážou And how to království preach the a kingdom? jak ho mají kázat? By casting out Vymítáním demons. démonů. Of course, the healing is there, raising up the Je dead. tam samozřejmě Because in the kingdom of i God, uzdravení, je tam i kříšení mrtvých, because in the kingdom of God, protože v Božím království God is life. je Bůh život. There is only life. Tak tam je jenom There is no život, death. není v něm smrt. God is light. Ježíš je There is světlo, no darkness. takže v něm není temnota. God is healing. Pardon, Bůh je There is no uzdravení, sickness. tak tam není And nemoc. that's exactly what the disciples did. A to je přesně, co dělali učedníci. But not only the disciples, Ale nebyli to jenom učedníci. everyone who followed Jesus Každý, kdo Ježíše should následoval, have the ability by měl mít tu to schopnost. do that. Měl by schopnost dělat právě tohle. You see, I said it before and I will repeat it. Už jsem to říkal, ale zopakuj to. In Mark chapter 1, verses 32 and 34, Markovi kapitola 1, say, and at even when the sun did set, they brought unto him all that were deceased, and them that were possessed with demons. And all of the city was gathered together at the door, and he healed many that were sick of divers diseases, and cast out many demons, and suffered not the demons to speak because they knew him. Mark chapter 1, verses 32-34. Takže to Marek 1, verš 32 and 34. 32 až 34. Když nastal večer a slunce zapadlo, přinášeli k němu všechny nemocné a všechny démonizované. Celé město se shromáždilo před dveřmi. I uzdravil mnoho trpících rozličnými chorobami a vyhnal mnoho démonů. A těm démonům nedovolal mluvit, neboť ho znali. And I want you to please to keep this again. I repeat it for a reason, because sometimes we forget, you know. Já jsem to zopakoval záměrně, protože někdy se stane, Yeah. že zapomeneme. It is the Holy Spirit in us. Je to Duch Svatý, který je v nás. It is Jesus in you. Je to Ježíš, který je ve vás. That when you go to the world, Když jdete do světa, then He will divide between what is dark and what is tak on bude dělit, bude the rozdělovat name to, of co je, Jesus. what is dark and what is light. co je světlo a co je tma. So everybody who is possessed, Takže každý, kdo je posedlý, talking about non-believers, mluvím teďka o nevěřících, the demons in them, they recognize you. tak ti démoni v nich vás rozpoznají. It happened to you maybe sometimes you go Možná se vám to někdy stalo, že jdete among people that you have never seen, mezi lidmi, které jste nikdy neviděli, and something they are very hostile towards you. a jsou vůči vám Very takový unfriendly. nepřátelští. Why? Proč tomu tak je? Because the light in you. Je to kvůli tomu světlu, které je ve Because vás, of Jesus. kvůli Ježíši. And normally,
A normálně, if you have the courage, and you should have it, když máte odvahu a měli you byste ji should mít, look at them and say, tak byste se na ně měli out podívat a of říct, them, vyjdi z něj. but we don't do it. Ale to už We neděláme. coward, Jsme takový We zbabělci, fear. bojíme se we don't do it. a neuděláme to. And that's why we have so many people A proto around máme us. hodně lidí kolem Walk nás, with sin. kteří jsou posedlí. You see, and the Lord always did something. A Pán vždycky něco udělal. He always commanded, listen, commanded which means like in the army. On vždycky přikázal, jako v armádě. Told them, don't talk. On řekl, nemluvte. And you know what? They did not talk. A oni nemluvili, nepromluvili. And I said it before and I will repeat it to you, you know. Už jsem to říkala, zopakuju to. It might happen that you go with people for prayer. Možná se stane, že půjdete s někým na modlitby Be prepared a buďte that připraveni, some of those sick people, že někteří z těch nemocných they are lidí people either possessed by demons mohou být buď lidé posedlí or démonem, influenced by demons. nebo ovlivněni démonem. Because that's what happened in the time of Jesus Že to se stalo za dob Ježíše and the time of the apostles, a za dob apoštolů. and of course after that. A také potom. Because you don't think that you are going to deal only with sickness. Nepočítejme s tím, že budeme jednat jenom s nemocemi. I put a list here for you, Já jsem tady připravil takový seznam pro and vás. I gave these already this time to Anna, you know. Už jsem to ukazoval Aně a nechám jí to tady. And in this list, you would be surprised which kind of diseases are connected with demonic power. Na tom seznamu jsou nemoci, které jsou spojeny s démonickou silou. And you Možná would vás be- překvapí, jaké nemoci to And you would jsou. be surprised, you know, how demons work and which kind of, you know, A také by vás možná influence překvapilo, they have upon people. jak démoni pracují a jaký vliv mají na lidi. But let me just again read this to you, you know. The Lord commanded his disciples Pán přikázal svým učedníkům, to go and preach the kingdom, aby šli a kázali království, heal the sick, aby uzdravovali cleanse the nemocné, lepers, očišťovali Raise the malomocné, dead. křísceli mrtvé cast out demons. a vymítali démony. This is according to Matthew chapter Je 10, to podle Matouše 10, verses 7 and 8. verš 7-8. Look, the Lord repeated this again and again and A Pán again. tohle znovu a znovu opakoval. And this is the pattern of what we call it the New Testamental evangelism. To je vlastně novozákonní evangelismus, evangelizace. If you want to live a life, a victorious life, Pokud chcete žít vítězný život, then you have to live it like Philip. tak ho musíte žít jako Filip. Philip the evangelist. Filip evangelista. And he was called in the Bible evangelist as the only one, V Bibli byl jako jediný nazvaný evangelistou. not because the other did not Ne, evangelize, protože ti ostatní by neevangelizovali, but to let us know what does it mean ale aby to be jsme an věděli, evangelist. co znamená být evangelistou. You see in Acts chapter 21 verse 8, Ve skutcích kapitole 21, verš 8. and the next day that were of Paul's company departed and came unto Caesarea, and we entered into the house of Philip the evangelist, which was one of the 7, and abode with him. Acts what? Acts 21:8. Skutky 21, 8. Druhý den jsme vyšli a přišli do Cezareje. Vešli jsme do domu evangelisty Filipa, který byl jedním ze 7, a zůstali jsme u něho. I used this verse for a reason. Já jsem So záměrně he was použil called as evangelist. tenhle verš, protože tady je právě nazvaný But evangelistou. what did he do? Ale co vlastně dělal? You know, he is very typical On byl hodně New typický Testamental evangelist. novozákonní evangelista. He preached the gospel to the multitude. On kázal evangelium zástupům. The people heard it. Lidé ho slyšeli, They saw miracles happening. viděli, jak se dějou zázraky, They saw casting of demon happening. viděli, jak se vymítají démoni They had no choice but to believe. a vlastně neměli jinou možnost, než uvěřit.
they were to baptize nechat se pokřtít and added to the church. a byli předáni do církve. And that's exactly what we should do today. A to bychom měli dělat i dnes. We have many adventures, you know, Máme hodně adventures, yeah, dobrodružství, as believers. jako věřící. We want to be good Christians, Chceme být dobrými křesťany, but we don't know what does it mean to be a good Christian. ale ve skutečnosti vlastně nevíme, co být dobrým křesťanem We znamená. want maybe to be a good evangelist, Chceme být možná dobrým but evangelistou, we don't really know what does it mean to be an ale evangelist. moc nevíme, co znamená být evangelistou. And I try to always tell people this. A já se vždycky lidem snažím říkat, What did Jesus do? co dělal Ježíš. And that's you. A to jste vy. Exactly what Jesus did. Přesně to, You co do. dělal Ježíš, dělejte vy. You command the demon, Přikažte démonovi, you respect the person. ale respektujte toho člověka, který je posedlý. You use the authority given to you, Použijte autoritu, která vám byla so daná, Jesus could be glorified. aby Ježíš byl oslaven. So heaven could glorify Jesus. Aby nebe mohlo oslavit Ježíše skrze vás. You have no fear. Nebojte se, You are not nemějte strach. upset, Nebuďte naštvaní, you know, because you were preaching and somebody interrupted you. protože jste kázali a někdo vás přerušil. Jesus cast out demon not only when he was healing people. Ježíš nevymítal démony jenom, když lidi uzdravoval. He cast out demons even when he was a preacher. On vymítal démony, když kázal. So it is very natural for him Takže je pro něj velice přirozené, that preaching the gospel, že kázat evangelium, healing the people, uzdravovat lidi and casting out a demons vymítat démony go hand in hand. jde ruku v ruce. This is the sign of the kingdom of God. Tohle je to znamení Božího království. And we belong to this A kingdom. my do toho království patříme. And we are under the authority of the king of this kingdom. A jsme pod autoritou krále tohohle And we království. have the authority of the king of the A kingdom. máme autoritu krále z tohohle But království. then we have to practice that. Ale musíme ji taky praktikovat. I encourage every believer to go to his own household, you A know, chtěl bych povzbudit každého věřící, aby šel do svého vlastního notice. domova a všimnul si. I will be mentioning a few things. Ještě zmíním pár věcí. Jealousy. Závist. You can go in the Old Testament, in Numbers, Ve starém zákoně chapter 5, v Numery, kapitole 5. verse 12. You don't need to read. No, For example, jealousy. takže závist You would be například. surprised that it is a demonic, is from a demonic power. Závist také pochází od démonické síly. We think that jealousy is normal. Někdo si myslí, že je to Even, normální even in the záležitost. church we have jealousy I today. v církvi je závist. We are jealous because God is using somebody to heal many people. Závidíme, že Bůh si používá jednoho člověka, aby uzdravoval hodně And lidí. God used me only once to A heal mě si somebody. třeba Bůh použije jenom jednou, aby někoho Why should I uzdravil. be jealous? Ale proč bych měl závidět? Jealousy is an influence of a demonic power. Závist je ovlivnění tou demonickou silou. Distressing or distress. When you feel distressed. When you feel oppressed. Když se cítíme utlačení, This is an influence of a tak demonic to je taky power. ovlivnění I am zlou just silou. going through, as I said, Já to jenom we procházím. have everything given, you know, so we can read the verses. Lying, deceiving. Lhaní, klamání. It is influence of a demonic power. I to je ovlivnění zlou mocí. Lying Lhát. from the liar, the devil. Lhaní je vlastně od Satan, he was ďábla, a liar from the beginning. který je lhářem už od počátku. So if you have somebody in the church who is lying to you, Takže když máte v církvi někoho, kdo vám and lže, we don't have white and black lie. a není bílá lež a černá lež. A lie is a lie. Lež je pořád lež. Perverse, distortion. If you distort things, if you don't tell the whole truth, Nebo then když říkáme věci napůl, ne prostě to plnou it is pravdu, because of demonic power. tak taky to je díky té démonické síle. Despair. Zoufalství. Sometimes you try to do something, it's not happening. Někdy si něco snažíme dělat, ale neděje se to. You go even for Bible studies and you study and you study. Jdeme třeba na biblické studium, But you něco don't tam get it. učíme, ale You vůbec to start nepobíráme.
až jsme z toho The zoufalí. enemy is always has these traps, these tricks. Nepřítel má vždycky tyhle ty pasti, tyhle To nástrahy. Listen now, look up. Unclean or impurity. Nečistota. Have you gone to some Christian and when you enter to their houses, you feel you are like literally, where am I? Šli jste někdy do domu nějakého křesťana a úplně jste si říkali, kde jste? It's not criticizing them. Vůbec to není jejich It's kritika, only telling you that there is a demonic power influencing them, ale i tam může být ta demonická síla, která je ovlivňuje. that they literally ignore these tiny things. Že úplně ignorují takové tyhle A maličkosti. little dirt here, Troška a little špína tady, not order there, tady trošku a little nepořádku, chaos there. trošku chaosu zase jinde. Your God is the God of order. Ale váš Bůh je Bohem zázraku, Bohem Everything is pořádku. creation. Look how He created you, how He made you. Jak vás stvořil, jak vás And this is vytvořil. the point. In the New Testament, what I was reading to you, it is from the Old Testament. You know? In the New Testament, Takže tohle bylo ze starého zákona, v novém zákoně. sometimes when you are mute, Když jste somebody cannot němý, speak, někdo, kdo nemůže mluvit, somebody is deaf. nebo když je někdo hluchý, Infirmities, when somebody even Když he's crippled, we can say. když je někdo ochrnutý nebo nemůže mít You děti. see some people, they are literally bent like this, they cannot walk. Možná znáte lidi, kteří jsou úplně ohnutí. And you know in the Bible that these people were, as Jesus said, A víme, že v Bibli, jak řekl Ježíš, they were oppressed by the Satan. tak to byli lidi, které utlačoval sám Satan. Imagine how evil this spirit that bending this person, making it like this, Představte cannot si, jak walk. zlý je ten duch, který ty lidi úplně takhle utlačuje, že jsou prostě úplně schrbení. And the Lord healed that woman by casting out that demonic spirit A that Pán vlastně tu ženu uzdravil, že vyhnal toho zlého ducha, který ovlivňoval. divination or prediction of the future. Předpovídání budoucnosti. Tarot or cards reading. Some people they do that. Vykládání karet. It's all Karoty. demonic. Všechno je to démonické. Or maybe people sometimes, like in the Orient, they drink coffee and the rest in the coffee cup because they make Nebo the lidi Oriental kind of hodně v coffee. Orientu to dělá, kdy máte na dně kávy ten logr. They put it upside Tak to down obrátí vzhůru nohama and then read in the cup, you know. a čtou z toho hrnečku. This is all demonic influence, To je demonic všechno power. ten démonický vliv. Falsehood. Falsehood, when we are false, you know. Když jsme falešní, We don't give things as they supposed to. kdy neříkáme věci nebo nedáváme věci tak, jak opravdu jsou. So I am just giving you just some examples. To jsou jenom určité příklady. Did you see any of these in some of your friends? Viděli jste některé tyhle příklady u svých přátel nebo v rodině, v církvi, Neighborhood? sousedství. You know, sometimes we see people in our town and you know what we say? Někdy vidíme lidi městě, Everybody kde jsme. knows that he's a liar. A o těch lidech se třeba říká, a každý ví, že lžou, nebo každý ví, že lže. Then why don't you go and help him? Tak proč potom nejdeme a nepomůžeme mu, když to He's víme. influenced or maybe possessed by a demon. Když je ovlivněn nebo posednutý. Now let me just tell you something about, you know, the area of physical infirmity, which mean about sicknesses. What? Sicknesses. Teďka něco o nemocech. Nech to Rebečka. You see, arthritis, cancer, Rakovina, artróza, Epilepsie. myslím, bylo to první. Epilepsie, migraine, migréna, thrombosis, trombóza, asthma, astma, crippling, ochrnutí, head pain, ha? Bolest hlavy, sinusitis, which means here sometimes you have it in the nose. zánět asi nosohltanu nebo This něco is tady. all. These are sicknesses, Všechno to jsou nemoci, but all influenced by ale všechny demonic ovlivněné demonickou silou. the doctors. They give you medicine. Doktoři vám dají léky They give you medicine, and you are happy. a lidi pak mají radost, But you don't go and look at it from
the biblical perspective. Ale už se na to zapomínáme koukat z toho biblického It's a pohledu. challenge. Je to taková výzva. Are you in the kingdom of God? Jste v Božím království? Yes. Ano. Do we have sicknesses in the kingdom of God? Jsou v Božím království nemoci? My wife, from the very beginning I told her something. Já jsem své ženě od začátku říkal jednu věc, I don't want any medicine in our house. že nechci v domě žádné léky. It was a challenge, Selhala. It was a challenge. Byla to výzva, Because Christian are used to have 3,000 kind of pills, že i křesťané jsou zvyklí mít 3000 různých léků, and they have taken them. které používají pravidelně. But if you are in the kingdom of God, Ale jestli jste v Božím království, you are a child of God, jste Božím you are a dítětem, warrior of Christ, když jste Božím vojákem, Božím bojovníkem, then normally you should not have any of these sicknesses. tak normálně byste ani žádné z těchto nemocí mít neměli. You could have them Můžete je mít as a soldier jako voják, because the enemy is attacking you. že nepřítel na vás útočí. That's why many Christians, Proto hodně křesťanů they were tricked, to use medicine. bylo oklamaných, aby ty léky používali. They're happy with it A mají z nich radost, because the enemy let them forget. že nepřítel způsobil, že zapomněli, What do they have in them? co vlastně mají v I sobě. mean, I repeat, if you have the healer in you, Jestliže v sobě máte uzdravitele, how could a disease come to you? jak může přejít ta nemoc? Only, of course, Je to jenom tehdy, if you have a weakness když máte nějakou that slabost, the enemy is using kterou si nepřítel as a používá, foothold jako to místo, to slowly but surely aby mohl pomalu, ale poison jistě your body otrávit to tělo and destroy your faith. a zničit vaši víru. I am not saying anything about people using medicine. Nemám vůbec nic proti lidem, které ty God léky gave us the používají. doctors Bůh nám dali for a doktory, reason, for a purpose. dal to záměrně, But I say, as a child of God, ale jako boží dítě you should have the authority byste měli mít autoritu even upon diseases. i nad nemocemi. That's why you pray for the sick. That's why you pray for the Proto sick se modlíte za nemocné and they got healed. a ti se uzdraví. You don't pray for the sick and you give them aspirin. Nemodlíme se za nemocné a potom jim dáme aspirin. You pray for the sick and you proclaim the name of Jesus Modlíme se za nemocné, vyhlašujeme jméno Ježíš and they must be healed. a oni se musí If there uzdravit. is no healing, Pokud není uzdravení, then let us go back and remember what I said in the beginning. tak se vrátím k tomu, co jsem říkal na začátku. Jesus is the socket there, the source of power. Ježíš je tam ta zásuvka, je to zdroj You are the té cable, síly, té the moci. channel. Vy jste tím kabelem, If you are plugged in, jestli jste zapojeni, then the do healer must zásuvky, flow through you to the tak to uzdravení musí proudit skrze vás and na druhé deliverance lidi. too. A zrovna tak If you vysvobození. are light, Pokud jste you will světlo, shine. tak budete If svítit. your light is less and less, Pokud vaše světlo ubývá, not because of Jesus, tak to není kvůli Ježíši, because he is always the same, protože on je vždycky stejný, but stále stejný, because around you there is a lot of dirt ale je to proto, že kolem vás je that spousta is špíny nebo preventing prachu, this light to shine. které brání tomu světlu, aby opravdu svítilo. So as I said, Takže jak jsem řekl, if we want to be overcomers, pokud chceme být přemožiteli, and I just mentioned only the scratch a já jsem jenom zmínil of deliverance ministry. opravdu věci na povrchu I ve did službě not o give you vysvobození, deep, examples nešli jsme nijak do hloubky of how you do it and the technique and o so tom, on. jak se to vůbec dělá, o těch But technikách. I encourage you to do it in the simple way. Ale chtěl bych vás pozbudit, abyste to Like dělali Jesus. právě tím jednoduchým způsobem, jakým to Look dělal him in Ježíš. the eyes, Podívat se do očí, command him. přikázat, You have the right to demand the name, vy máte právo požadovat jméno and then command for the last time. a potom naposledy přikázat It must come out. a ten demon musí prostě odejít. If they don't, A když ne, then we have to pray for the person tak je potřeba se modlit za toho because they člověka, must have a sin protože tam pravděpodobně That- musí být nějaký hřích, given that demonic power the right to který be there. tomu démonovi dává právo, aby tam byl. Learn one. Tak dobře. Everything is under the authority of God. Všechno je pod boží autoritou And demons, they cannot come to you a démoni k vám nemohou and přijít influence you a ovlivnit vás, if you don't have
a point that they could use. Pokud nemáte nějaký bod, nějaké místo, které si mohou použít. Never. Never. Nikdy. This is biblical. Je to i We have biblické. territorial spirits. You know? Máme teritoriální Some duchy. spirits they have the authority to stay here. Někteří démoni mají právo zůstat They na stay. nějakém místě a tam zůstanou. They stay here. But they cannot stay here if there is no sin. Ale nemůžou tam zůstat, pokud tam není hřích. That's why when you are baptized, Proto když jste pokřtěni, okay, when you are baptized, so literally, Jesus takes the contract Tak between doslova. you and the devil ďábel bere tu smlouvu mezi vámi a ďáblem as a child of Adam. jako dítě Adama. All the children of Adam, they have a contract with the devil to Protože serve him. všechny děti Adama mají smlouvu s ďáblem, vlastně mu Adam slouží. gave it to the devil. Adam to dal ďáblu. So the blood of Jesus did this. A Ježíšova krev udělala toto. Accepted Jesus, Vy jste Ježíše přijali, baptized, byli jste pokřtěni, Jesus take the contract Ježíš vzal tu and smlouvu, show it to Satan. ukázali satanovi a Now roztrhl he is mine. a říká teďka je He's můj. my possession. Teď je mým I vlastnictvím. possess him. Já ho teďka vlastním. Not him. Ne, ty už. It is finished. A je to dokonáno. But we forget that. Ale na to často So zapomínáme. last, A poslední věc, in other more general areas, how demonic power works, you know? to v dalších všeobecných věcech, jak And I'm demonická sure síla you know pracuje. all of that. Jsem si jistý, že to ale i všechno znáte. Adultery, Smilstvo nebo criticism, cizolovství, kritika, envy, závist, žárlivost, chtíč, hopelessness, beznaděj, murder, vražda, rebellion, vzpoura, religion. náboženství. The strongest place for the enemy, you know where? Víte, kde je nejsilnější místo pro In ďábla? religious rituals Je to v náboženských rituálech, and legalism. v zákonnictví. Many they don't know. Legalism in reality, if you go to the root of the word, Když bychom šli do kořene toho slova, zákonnictví, is witchcraft. tak je to čarodejnictví. So in the church, Takže v církvi we have witchcraft. máme čarodejnictví. We don't get it. We Ale have nám in to the church nedochází. evil eye, V církvi máme také takové to Envy. zlé oko, závist, jealousy. žárlivost. It's written in the Bible. Píše se Jesus to v himself Bibli. mentioned that. A zmiňuje to sám Ježíš. Stress, Stres, violence, násilí, claustrophobia, klaustrofobie, fantasy. fantazie. There is a demon, his name is fantasy. Je démon, jehož jméno je fantazie. Sometimes we fantasize. Někdy máme spoustu And fantazie we v continue mysli. fantasizing again. Představujeme si mnoho And again. věcí a znovu a znovu. And he's waiting for a moment where your heart is connected with fantasy so much Vlastně ďábel čeká na chvíli, kdy naše mysl, naše tělo je s tou fantazí tak propojené, and then he sneaks in. že pak vklouzne And dovnitř. sometimes your fantasy is going so far A najednou pak ta fantazie jde tak daleko, that you commit suicide že se třeba zabijeme. or you go commit murder Nebo někdo někoho zabije. or you commit, literally worse than murder, mass murder. Nebo masová vražda, ještě horší. Tak všechno. Perversion. No, When you pervert things, you don't let it as it is. mně teďka úplně vypadlo to slovo, jak to je. No, ale jakoby jiný význam, jakoby ještě Pervert. překlad. We say a pervert. Pervert, which means you don't Zvrácenost, ano, zvrácenost. rejection. Odmítnutí. Sometimes in our marriages, the woman or the man feel rejected. Někdy v manželství se žena nebo muž cítí This is the odmítnutí. beginning of the work of Satan. A and je to demonic power. počátek práce satana. I feel rejected even in the church. We say Někdo říká, cítím se odmítnutý v církvi. self-pity. Když sebelítost. How could you have self-pity if you are a prince, Sebelítost, když jste a child of God, Božím dítětem seated with the Christ a in jste the heavenly usedeni place, Kristem v nebesích. and you have eternal life Máte while věčný on earth, život, zatímco jste ještě na zemi. and you have self-pity Ale přitom se litujete, because you are jealous of your neighbor, protože třeba závidíte because you are sousedovi, jealous of the pastor. nebo závidíte kazateli, Suicide sebevražda. is caused by demonic power, Tu taky and of course, působí demonická last but síla. not least, witchcraft. A pak i čarodejnictví. I just mentioned a few things. Zmínil jsem pouze několik As I věcí. said, I just gave you just a very fast run, Bylo to takový hodně rychlý. about deliverance.
takový rychlý průřez vysvobození. Ne. Go in the Bible and read Musíme je those potřeba jít do 90 Bible verses a přečíst si that těch contain 90 the veršů, word demon. ve kterých se zmiňuje Go démon. there and read what Jesus did. A pak jdeme a dělejme, co dělal Ježíš. See what the apostles did. Můžeme se podívat na to, co dělali And apoštolové. if you could, read about some literally great men of God. What? You can maybe read about some great men of God Můžete si přečíst o těch velkých božích mužích, who dealt, with demons. kteří jednali s démony. It's necessary to know Je důležité vědět, that the commission that the Lord gave you, že vyslání, které vám dal it is all Pán, inclusive. obsahuje všechno. It contains salvation, Obsahuje spasení and in salvation you have everything. a ve spasení je You všechno. have the power and of the authority to people could be healed Ta through you, moc a autorita, aby lidi byli skrz vás uzdraveni, could be freed from demon, aby byli osvobozeni od démonů. Netečko, nech to. could be raised from the dead through you, could be Aby raised mohli from být the kříšeni dead. z mrtvých. It is all inclusive. I to je v tom obsaženo. Hallelujah. Amen. Haleluja a amen. Mama.